Ja by som k tomu snáď dodal toľko, že koniec koncov aj u nás bola taká informácia cez prázdniny v lete, bol monitorovaný jeden článok vo Financial Times, teda v nemeckej edícii, kde vlastne analytik v podstate hovoril toto, že 60% bude musieť byť odpísaných a že teda si nerobme ilúzie, teda vlastne, že ten default tak či tak prebehne, že nerobme si ilúzie, že tie dlhy budú niekedy splatené. No a dostalo sa mi od ekonóma pána Severu takého ponaučenia, keď som s ním konzultoval niektoré otázky. On by to vysvetlil asi takto, tá istina toho dlhu nie je v podstate ani dôležitá, podstatné sú úroky a nakoniec tým dlhodobým platením úrokov sa potom splatí aj tá istina, teda nesplatí, lebo ona zostane nesplatená, ale vlastne výškou tých úrokov vyplatili viac, sa nevyjadrujem asi odborným ekonomickým jazykom, prepáčte, nie som odborník, že vyplatia viac, než by bola hodnota tej istiny. A vtedy je dobre potom samozrejme už povedať, buď začneme manevrovať, a to môže byť vec politického nátlaku, že čas druhu odpustíme, alebo teda potom si už ten default môžeme dovoliť. Tak neviem, či Grécko asi nie je v tomto štádiu. Tam zrejme ešte nestačili teda ten čas, ako ešte neuplynul. No a potom s tým súvisí aj ďalšia záležitosť, že vlastne to, a to je už potom nie len ekonomická, ale aj politická otázka, to je otázka celej Európskej únie, ako sa ona bude formovať. No v jednom nie som alergický, keď počujem niečo zo Spojených štátov, lebo väčšinou teda to, čo odtiaľ prichádza, posledné vyhlásenie kandidáta republikánskej strany na prezidentský úrad, že Spojené štáty, Boh stvoril Spojené štáty, aby vládli svetu, áno, no tak to samozrejme počúvam ako s veľkou nevôľou. Ale keď Američania hovoria Európanom, že keď chcete mať spoločnú menu, tak musíte mať úniu typu teda Spojených štátov, tak to zase počúvam ako s rešpektom a myslím, že to je seriózny argument, že potom musí byť samozrejme aj tá fiskálna únia napokon, áno, že ako udržať, aj keď si, aj pokiaľ ide o rozpad Československa, tak jeden z dôvodov bol, a to začalo už v 80. rokoch, už teda ešte za bývalého režimu, že z českej strany bola výhrada, že doplácame. Čiže problém nejaký fiskálny, problém nejaký ekonomický. No a tam potom do toho samozrejme prišiel ten pokus oklieštiť teda kompetencie slovenských politických orgánov a potom už vývoj išiel, prišiel prevrat a tak ďalej, ale len som chcel naznačiť, že aj tu nám bol problém vlastne a taký problém koniec koncov bol zase v inom garde medzi slovenskou korunou, teda myslím prvú Slovenskú republiku a nastolením jednotnej meny, keď teda po druhej svetovej vojne vlastne bolo obnovené Československo, lebo tá slovenská koruna, tá vojnová, tá mala teda kurz 3:1 oproti tej protektorátnej. Takže aj tieto fiskálne otázky sa potom premietajú samozrejme do otázok politických a musíme s nimi nejakým spôsobom sa vyrovnávať ako aj s otázkami politickými. No a ja by som mal takú jednu otázku, že pani docentka, že či by ste tak nejak trošku mohli rozšíriť, tak pokúsiť sa, no tak dobre, no, o prognózu, teda v zmysle nejakej takej, by som povedal, intuitívnu prognózu, že vlastne tak udrží sa eurozóna, rozpadne sa eurozóna a ako to vlastne bude so svetovou rezervnou menou, lebo to je ďalší problém samozrejme, teda postavenie amerického doláru, ktoré samozrejme už je síce vojenská sila Spojených štátov, ale tá ekonomická, tak tá už nie je.
takej pozícii Spojené štáty nie sú, ako boli po skončení druhej svetovej vojny. Americký futurolog, najznámejší Toffler, na začiatku 90. rokov otvorenie teda napísal v knihe Pavel Schiff, že éra amerického impéria sa skončila, takže ja by som vás poprosil, či by ste predsa len, no ja viem od exaktných ekonomických analýz potom k takému intuitívnemu uvažovaniu, možno vás nutím do niečoho, ale či by ste predsa len sa s nami nepodelili aj o taký nejaký pokus, že aký by teda mohol byť výhľad tej celosvetovej situácie vzhľadom na svetovú menovú, na jednotnú svetovú menu, ktorou zrejme prestáva byť americký dolár a potom špeciálne teda budúcnosť Európskej únie. Ďakujem, takže odpoveď na to. Jsou otázky. Já bych začala se tou budoucností Evropské unie. Já bych za ten lepší scénář považovala tu cestu k té skutečné unii, to znamená k koordinaci té politiky dluhové a hlavně fiskální. Nicméně se obávám, že k tomuto kroku jaksi nejsou ty politické elity příliš odhodlány, protože ta současná politika ukazuje na její preferenci té restrikce, to znamená represe ve smyslu toho je a ještě potřeba další škrty, co jsme jako vlastně slyšeli, že od MMF a podobně. Takže já se obávám, že nastane ten řecký default, otázka je, jestli bude tedy řízený nebo ne, je možné, že pokud ta reakce Evropské unie bude neustále tímto způsobem improvizovaná, že nebude řízený a to by bylo velmi nepříjemné pro globální ekonomiku, protože to propojení bank se samozřejmě neomezuje jenom na eurozónu, ale minimálně silně zasahuje i do Spojených států. To znamená, že by to mohlo mít jako opravdu vážné dopady ještě mnohem hlubší než 2008, jak pát Lehman Brothers, který se považuje za jistý milník u té současné krize. Takže to je podle mě, to riziko tady je veliké a když se vlastně dívám, jakým způsobem ty reagují, jak to odkládají neustále, samozřejmě oni jsou vystaveni nějakému tlaku doma a hlavně jak to prezentují, že to prostě není společný problém, ale je problém toho Řecka, tak si na něj došlápneme, tak se obávám, že tento scénář je poměrně pravděpodobný. Světová měna je stále ještě dolar, je to, jak já říkám, jeden z posledních pilířů americké moci, mimo toho, mimo té vojenské a technologické převahy. Euro nicméně tu jeho pozici začalo zdárně narušovat. Ten problém toho globálního měnového systému spočívá v tom, že tady je hrozně málo alternativ. Jo, tady je hrozně malý výběr, to znamená, že často mezi tím eurem a dolarem to není ani tak otázka toho, která, jakoby, který ten region je na tom lépe, ale spíš, kdo je na tom méně hůře. Jo, a ta měna jakoby posiluje. Bylo tady několik návrhů, ale ty všechny směřovaly do dalšího období a to hlavně proto, že prostě ten dolar je uložený v těch devizových rezervách a toho se nezbavíte rychle, respektive samozřejmě v té krizi potom už to přestane mít jakýkoliv smysl mít jako biliony v dolarových dluhopisech. Pokud by ten otřes té globální ekonomiky nebyl zas tak vysoký, tak potom pro tu přechodovou fázi si myslím, že se budou více používat regionální měny, hlavně mezi obchodování těch takzvaných rozvíjících se trhů. Čína už to dělá dneska, to znamená, že s čím dál více zeměmi obchoduje jakoby zkušebně ve svých vyjanech a zjišťuje, jestli to bude mít tady nějaký zásadnější dopad. Ale to je ten první testovací balónek. No a v případě té úplně jaksi nejhorší fáze té krize, tak potom, jak víte, peníze přestávají mít nikoliv smysl. No a to já vždycky jakoby říkám studentům, dívejte se prostě, jak se třeba vyvíjí poptávka po barterovém obchodu. Protože jakmile někde nastupuje barter, a u nás teda jakoby v Čechách máme takový barterový servery, tak to prostě jakoby značí obecně silnou nedůvěru tomu systému jako takovému. A samozřejmě se to odráží na té ceně zlata, jo? Ale zlata se nenajíme úplně tady už krizi. Jo? To znamená, v tom scénáři, kdyby skutečně ten
systému, alespoň těch vyspělých zemí, ale ty rozvoje by mohly taky nějakým způsobem vtáhnout, ty by třeba ne tak intenzivně. Byl poškozený tím způsobem, jak jsem říkala, na neřízený default Řecka se všemi dopady na německé banky, francouzské a z nich zase odrazen na americké, tak potom myslím, že si nemusíme moc dělat starost o peníze. Že ten úplně fungovat, ten systém zkolabuje a nebude vůbec fungovat a nebude fungovat ani zlato, jo? Za zlato se nenajde v tu chvíli. No v tu chvíli přecházíme na barter, na barterový systém a i na, řekněme, spíše na obchodní cenu komodity, které budou mít nějaký praktický význam, na první řadě samozřejmě voda, ale může to být i ropa, nebo takový věci jako kobalt, ale rozhodně jako to zlato, jako ta úloha zlata se vůbec strašně přeceňuje, jako dneska říkám, takový zlatý fetiš prostě, to je spíš jako zdějin, že prostě, ale prostě, že to zlato je hrozně důležitý, jo, ale tady prostě jsou x komodit, které jsou stokrát důležitější než zlato, jo, takže jako bych řekla, že pokud se teda blížíme do téhle doby, co bych vůbec nevyučovala, tak potom si o tom, jaká bude hlavní světová měna, nemusíme vůbec dát žádný starosti, protože jako potom se vracíme prostě k tomu bartru, jo, k bartrovým obchodu, kde prostě třeba bude i fungovat mezinárodní obchod, ale prostě na tom bartrovém principu. A ta měna, bude to možná nabízet určité možnosti pro tu Čínu, ale jako ta Čína má vlastně velké problémy, když se podíváte na tu strukturu devizových rezerv, tak to je prostě. Ale tak jako uvrtali se do toho sami, že jo, jako investujete 1,3 bilionů dolarů do amerických dluhopisů, no tak to není úplně jako nejlepší politika. Myslím, že stačí takhle. Ďakujem pekne, vidím les ruk, takže začneme odzadu, mladý kolega, potom vy a... Pani docentka, ja by som sa chcel spýtať, že dnes hovoríme o budúcnosti nejakého svetového trhu, ktorým, čo by USA malo nahradiť krajiny BRIC, ktoré vlastne energetické zdroje, nemajú dnes tak závislé na virtualizácii finančného sektora. Čiže toto by som sa chcel spýtať, že potom, kde by mala ísť Európska únia, kde má ani energetické zdroje, nemá ani toľko ľudí, ktoré by lacnú pracovnú silu, že odkiaľ sa Európska únia, eurozóna, zoberie zvonku peniaze na to, aby prežila v budúcnosti. Môžeme si požičiavať, ale musíme ich samozrejme splatiť. Ďakujem. Čiže druhá otázka. Tvoju otázku. Rôzni pravicovia, liberálni komentátori dávajú do konfrontácie tú sociálnu situáciu pobaltských republik, prípadne našu transformáciu, kedy české a slovenské HDP prudko kleslo celé 90. roky, myslím, v roku 98 sme sa dostali na predrevolučný stav. Mali sme cvalujúcu infláciu, teda infláciu v 10%, a to bola vlastne naša cena za transformáciu. Dali sme 100 miliard korún do sanácie bank. To je obvyklý Sulíkov argument, že my sme si sanovali sami banky, takže by sme my mali sanovať francúzske a nemecké. A je tu otázka, povedzme, estonská, alebo myslím, Litvia, alebo Lotyšská, Lotyšská, ktoré kleslo 18% HDP a Grécko 6-7, maximálne 9, že to je v podstate ako nič. A ako keby tieto pobaltské republiky sú v lepšej kondícii, ako je možné, že my iba vďaka vlastnej mene sme tou ťažkou, tým údolím, smutným, slzavým prešli a dostali sme sa akože čistejšie ekonomiky. Je aj toto vôbec nejaká reálna šanca, alebo ako vy pozeráte sa na tento model? A druhá otázka je v súvislosti s hnutím nahnevaných a Wall Street Occupation. Ten zásadný problém, lebo stále sa hovorí, a teda aj o tom, na čom píšem, že štát je zadlžený, že je maximálny štát a podobne. A od 70. rokov začína obrovská príjmová polarizácia, známa Štiglicová esej 1% pre 1% 1%. A vlastne to hnutie, že za posledných 10 rokov dvakrát zrástlo HDP na osobu alebo na hlavu, ale benefity z toho išli veľmi ľudskej vrstve ľudí. Daňová kvota je niekde v Slovensku na 30%. To je asi tiež príčina, prečo pri stálom raste sú chudobnejšie štáty. Očakávania ľudí od servisu štátu sú rovnaké alebo vyššie, ale príjmy štátu sú stále vyššie.
znamená, ako s tým a vidíte v tomto hnutí, ktoré niektorí hovoria, že je možno významnejšie ako to hnutie z roku 68, šancu, že prichádza na mysle s tým poriadom, alebo ako vy vnímate vlastne ideí tohto hnutia. A aj niektorí vyriadajú sa, ktorí hlasujú s tom, že Šeliš to podporuje, pán Buchard povedal, že treba prestať výčkaní miliardárov, ako toto je tá cesta, ako zmeniť tú paradigmu. Ďakujem pekne, takže vlastne to je otázka. Áno, vlastne tri dotazy. Už ne. Tak nejprve k tomu rozdílu ty BRICS země a Evropská unie a Spojené státy. Já si myslím, že ten základní problém, když porovnáváme tyto regiony, je uvědomit si, že Evropská unie a Spojené státy jsou na jiném stupni vývoje. Jo, já k tomu používám to instrumentárium těch kondratovových vln, což možná tady v kosmologickém klubu je poměrně patřičné, nevím. A tam podle mého názoru jde o to, že právě Spojené státy a Evropská unie, když vezmeme to celé, jsou prostě o tu půl vlnu napřed, nebo chcete-li země BRICS, jsou o tu půl vlnu pozadu. To znamená, že jakoby řeší trošku jiné problémy. A tím pádem samozřejmě neznamená, že by tam nebyla nějaká inspirace pro třeba Evropskou unii, ale nemyslím si, že prostě může třeba následovat úplně ten čínský model, který je prostě stavěn na ekonomiku, která je v dohánicí fázi. Že jakoby ty Spojené státy jakoby nejsou v dohánicí fázi, tam jakoby už naopak řešíme ten problém, jakoby co s tím. Podle mého názoru ta současná krize je vyřeznutí neřešených problémů od 70. let, čím částečně odpovídáme na ty další dotazy. Ty ekonomiky by se i podle toho paradigma těch kontraktivových vln měly jakoby teďkon prostě dostat do té páté kontraktivové fáze. A z nějakého důvodu ten přechod prostě nejde. Je oddalován umělem už desetiletí a oddalování právě třeba zadlužení. Prostě je to umělé prodlužování agonie, to je prostě tý čtvrtý depresivní vlny. A teď je otázka proč. A já si myslím, že jeden z těch hlavních důvodů proč je otázka práce. To znamená, v kontraktových vlnách hraje zásadní úlohu technologie. Něco brání masivnímu nasazení nových technologií a pravděpodobně je to, že by byly natolik pracovně úsporné, že by nebyly v souladu s tím současným modelem. To znamená, vedli by k tomu, že byste tady měli masu lidí bez práce 50-60%. Že ten systém sám zhroutí. Já jsem o tom mluvila minulý týden v Bratislavě, jsem tam řekla tak nějak na rovinu, že já se domnívám, že prostě ten nástup těch technologií páté vlny je neslučitelný s kapitalismem. A to je podle mě ten hlavní problém, který jsme. Proto točíme tady a teď prostě se jakoby ty elity snaží si kupovat čas. Dluh je jeden z nástrojů, vedení válek, že, militarizace. Pořád kupování času, oddělování a teď to hnutí okupálnosti a teda ty dolní protesty, ty nás jakoby k tomu šoupou, k té změně, jo. A teď jde o to, jakoby, co zvítězí, jestli ten regres, anebo ten progres, ta cesta dopředu. To znamená, jestli podle mého názoru od někud by měla být zásadní systémová změna, tak by to mělo být o těch nejvyspělejších zemí, ergo ve Spojených státech, by mělo být jako první. A v Evropské unii, ať se na mě Řekové nezlobí, to nemohou být oni jako periferie, ale mělo by to být to jádro, Německo s Francií pravděpodobně. Že pokud si vždycky říkám, přejeme my systémovou změnu, tak musíme pomoci Německu, aby tam něco se stalo. A pak to dojde i k nám, jakoby, opožději. Takže to k tomu. Ta ekonomika by potom měla být, nebo bude asi postavená na úplně jiných základech a já říkám, to hlavní bude otázka vyřešení práce. Jo, už dneska máte ekonomický propočty, který vám říkají, že je zbytečný kontraproduktivní pracovat 5 dní v týdnu, že ta produktivita práce už je dneska natolik vysoká, že by stačily 4 dny, jo, a otázka prostě dalšího uspořádání, a to vůbec jakoby celý uspořádání společnosti. Těm pobaltským zemím, já jsem možná tu otázku asi úplně nepochopila, mám šlo asi o ten transformační proces. Víte, já si myslím, já neznám, že Pobaltí se omlouvám, jo. Já vím, že to Pobaltí je strukturálně hrozně slabý, jo, samozřejmě s návazností na jednak teda Rusko a jednak na ten sever Evropy. Ale ty transformační náklady byly ale přece mnohem vyšší, jo. To není otázka peněz, že jste jako sanovali bankovní sektor, ale vůbec jako, co jsme si s tou ekonomikou nechali udělat. Jo, jak teda tady na Slovensku, tak v Čechách, jo. Jakou strukturu jsme si nechali vnutit, jako, když mluvím o české ekonomické struktuře, bankovní sektor až na jednu banku snad celý v zahraničních rukou. Základní průmyslová páteř 70% vlastně zahraničím.
obtoky dividend převyšují od roku 2005 reinvestovaný zisk. Jo, prostě oni k nám jako nešli pro naše zlatý oči, oni toho chtějí svoji libru masa, jo. A teď to prostě utíká, to jsou desítky miliard, co vám prostě z té ekonomiky mizí. Jo. Myslím, že někde v roce 2008-2007 to bylo snad 10% HDP, to jako prostě už poznáte v té ekonomice. Takže ty náklady, ty transformace, jako bych já teda zahrnula jako mnohem šířeji, jo. A o tom, jak vypadá naše zemědělství a že prostě jsme dneska v situaci, kdy nejsem potravinově soběstační, tak o tom jako by škoda mluvit. A k tomu hnutí ostřít. Já si myslím, že ten článek toho Stiglitze opravdu jakoby měl prostě dopad a moji studenti ho mají povinně. A to hnutí Occupy Wall Street. Pro mě je hrozně signifikantní, že to je ve Spojených státech. A to hlavně proto, že Spojené státy dlouho žili a možná ještě trošku žijí z takového toho mýtu self-made mana, jo? Z toho individuálního, až se budeš rvát, tak to dokážeš a každý chudák se může stát boháčem. A to vám vytváří v té společnosti takovou tu iluzi, té sociální mobility. Jo? Ale jenom iluzi, no to pak si vůbec nefungovalo, to víme. Že jo, tam máte pár rodin, který prostě už desetiletí Rockefellerové ročela, tam drží ten majetek Kennedyové, že jo, který zbohatli na pašování drog a na okolo, ale tyhle ty rodiny prostě drží ten majetek tradičně. Ale když máte tenhle ten mýtus a žijete v té iluzi, že tak tu společnost krásně ovládáte. A když vlastně tam žijete v tom, že jako každý individuálně odpovědný sám za sebe, tak se s těma lidma může dělat, co chcete. A tohleto hnutí Occupy Wall Street začíná lámat, tohleto. I kdyby se jim nepovedlo nic jiného, tak tohle už je obrovský pokrok vpředu. To, že používají ne já, ale my jsme 99%. To je pro mě něco fantastického. A to, že vydrželi ten šílený mediální tlak, že to posmívání se a tohle, to už taky něco znamená, to, že se rozšiřují do jiných měst. Samozřejmě můžou se rozbít na tom, že nebudou ví dobře, proti čemu jsou, vždycky je hůř pro co, to je vždycky těžší, to je jako jednoduchý negativní program, jako se dělá jednoduše. Ale mně se tam líbil, já to se snažím trošku sledovat, teď si nepamatuju jméno ty aktivistky, ale ona tam právě hovořila, že jestli chtějí skutečnou změnu, nestačí jen protestovat, ale přímo tam dávala jakoby návod, který je v naprostém souladu s tím, co já říkám a co jakoby, o to se snaží podporovat, to občanská iniciativa Alternativa z dola, kterou vedu. A to je ten odchod z toho systému. Říkám, prostě musíme se maximálně odpojit, protože nemůžeme krmit někoho, by třeba bankovní zapojení, proti komu stojíme. Tím je vlastně živíme, musíme odejít z toho a vytvořit si jiné jakoby paralelní svět, prostě jinou infrastrukturu, jo. A nechat ty akce tam požerou mezi sebou. Jo. A to je třeba jedna ze strategií, která mně se zdá docela nosná. Protože ta strategie toho boje je samozřejmě taky možná, ale jako uvědomme si, že prostě jakou tam mají armádu, že jo, jakou tam mají policii, jo, to je. Samozřejmě můžete až říct do toho a tak a jdem do toho, jako já to slyším u nás v Čechách pořád a jdeme na ně, jako jo. Máme demonstraci v sobotu a ty lidi jsou taky militantní, jo. A já vždycky na těch besedách jim mínim, říkám, jako uvědomte si, jak je to hezký, jako jo, teď ty husité tam zní, že jo, tenhle odkaz a to. Já jsem taky husita, takže mi se to líbí. A říká si, podívejte se, tady nás třeba 50 v sále, tak půjdem do nich, jo. Kolik se nás tady sejde za měsíc? 5? Nebo vůbec nikdo? No, to je ta otázka. Takže uvědomovat si prostě ty síly, ty represe tady jsou také, je potřeba s tím počítat. Ďakujem, otázky boli, Ja som právnik a možno bude tá otázka trochu ekonomicky naivná, tak nie je odpustené, ale chcem sa spýtať na toto. Vieme, že v reálnej ekonomike prúdi veľmi malé množstvo peňazí a potom je to tu obrovské virtuálne kasino, špekulatívne obchody, obrovských objemov a nakoniec aj tie bailouty, čo viem, tak nekončia veľmi v reálnej ekonomike, ale končia zase banky a banky zase hrajú tie svoje kasinové hry. A teraz sa chcem spýtať. Čo by sa stalo, ako tom bude možno tá naivita, ale ako právnik to chcem položiť. Čo by sa stalo, keby sa legislatívne zakázali všetky špekulatívne obchody? To znamená kredity, fosfóty, ja neviem, short sellingy, napríklad by... Nie, nechať. Proste systémovo teraz. Zakázal by som, povedzme, štrukturované finančné produkty, do ktorých sa balili toxické aktíva a tak ďalej a tak ďalej. To sa dá vytipovať, zadefinovať a bude to legislatívny zákaz. Teraz tá obrovská masa peňazí. Stane sa niečo fatálne, alebo je to dobré, nestane sa nič. Aký by to malo ekonomický dopad? Či sa to dá nejako povedať? Ďakujem. Nech sa páči.
Som správny, hej? Áno, áno, som na vás ukázal ste. Tak ja som trošku z iného zase súdka, som technik z praxe a tomu bude odpovedať aj moja otázka. Bartrové obchody. Padlo to tu ako posledná verzia možností z tých modelov, ktoré ste interpretovali. A mňa tu sám si neviem to predstaviť zatiaľ v žiadnej podobe, preto tá otázka. Ten systém hospodársky, hovorím po vecnej stránke, nie ekonomickej, je tak úžasne prepletený, prepojený po celom svete, že barter v zmysle toho základného obsahu, jak sme to po prevrate zažili, kde bol v nejakej forme, v nejakom rozsahu, ale nikdy nie ako čistý teda, že? To nemá šancu prežiť, to je katastrofa, to je koniec. Sám si to teda aspoň neviem predstaviť, teda otázka moja potom je, a zrejme by sa globálny systém, tak ako poznáme, ten ekonomický, rozpadol na rad subsystémov, ktoré by nejakým spôsobom boli, do nejakých hĺbok by to bolo štrukturované, ale stále by to muselo zostať nejak organizované, riadené, aby to malo šancu prežiť. Ja si to neviem sám predstaviť, vyjadrujem sa viac z technického pohľadu. A preto by som prosil vašu predstavu o prípadnom modeli, ako by sa to vlastne mohlo vyvíjať, ak taká predstava teda existuje, že v jakej forme života hospodárskeho, čítanie pochopiteľne toho bartru, ale to je tak z dediny do mesta a naopak. Ale to nie je už len ja s tým, čo sám robím, malá firma, tak to je od Nemecka do Rusku, proste je to široko prepletené cez výrobu a rad súvisiacich procesov, teda toto sa nedá organizovať na bázi bartra. Vždy tam bude nejaký papier, nejaká forma teda vyjadrenia hodnot. Sám si to neviem predstaviť. Prosil by ho výklad. Ďakujem, takže mali sme právnika, technika a teraz ekonómne sa ďakujem pekne. Pani profesorka, 1000 otázok, ktoré sme mohli mať, ste odpovedali tým vysvetlením tých vnútorných, vonkajších príčin a tou úlohou Nemecka v tejto situácii. Medzi tým, ako si dovolím pripomenúť, spomente si, čo bolo hovorené o tých vnútorných príčinách, že hlavne teda znižovanie daní a neustále znižovanie daní, čo spôsobilo určité problémy. A moja otázka by sa potom zaberala skôr tak, aj keď ekonóm, ale skôr by som tam tú politickú časť zviedol, či je schopná vlastne momentálne Európska únia s tým lídrovskom Nemecka a Francúzska dosiahnuť to pokračovanie, tie kroky ďalšej integrácie k tomu smeru, čo ste aj hovorili, čiže spojenie tých daní, vytvorenie toho systému daní, pretože to ste povedali správne, že to je veľmi dôležité ďalšie napredovanie integrácie. Moja poznámka k tejto otázke je, že málo kto, a ja som ani nevedel, že raz budem takým pamätníkom, si ešte pamätá na roky 80., keď sa vlastne socialistická ekonomická integrácia nepodarila, bola dezintegrovaná, nastali colné vojny, obchodné vojny, bulharský prevoditeľný rubel mal úplne inú hodnotu ako východonemecký prevoditeľný rubel, aj keď tam boli teda tie vnútorné meny. A pamätám si na ten obrovský strach, nepomenujem to, kto to bol z ekonómov, ktorý vtedy ako viac menej vyhlásil, že ak sa EHS bude integrovať do Európskej únii, tak to je prúser, to je pán RVAP. Čo sa nakoniec aj stalo. A momentálne cítim, že niečo smrteľné je momentálne v Európskej únii, či sa vôbec teda podarí tým politickým špičkám dotiahnuť tú integráciu až do toho vnútorného ekonomického prostredia. A dovolte mi ešte jednu takú malú podotázku, možno práve ekonomickú. Obaja sme boli u toho Schweikarta. To, čo v podstate momentálne prežíva Grécko a prežíva aj teda tá fiskálna kríza, ktorá sa prehlbuje, veľmi nahráva tej teórii Schweikartovej o ekonomickej demokracii z toho hľadiska, že v tej chvíli, keď už budú fiskálne trhy tak virtuálne, vysoko špekulatívne, že nebudú výnosné pre reálnu ekonomiku, nastane tá situácia, že bude možné nejakým spôsobom urobiť tie opatrenia, ktoré sú tam podpísané, to znamená verejné,
banky, verejné investície, dokonca až tak ďaleko, ako sa tam hovorilo, teda tá participatívna ekonomika, respektíve ekonomická demokracia v podnikoch a tak ďalej. A nebude to mať nejakého oponenta, pretože fiškálne trhy budú tak slabé, že sa vlastne viac sme vyhoria. Je možné potom rátať aj s takouto alternatívou, nechcem povedať, že ako presne v Grécku, ale takú sci-fi otázku. Čo by urobil Schweikart, keby sa ocitoval v Grécku a bol by ako manažérom tej zmeny? Je to provokatívna otázka. Ďakujem. Takže kontrolu, keď sa páči. Tak postupne. K té Európskej únii som trošku odpovídala. Ta otázka je opravdu hodně, nebo týká se hodně toho, že ta úvaha o té evropské nebo té společné měně nebrala v úvahu všechny ty aspekty. Jo. Bylo tam, podle mého názoru, si příliš tlačeno na pilu, moc se pospíchalo a ta varování už tenkrát byla, že prostě je to takové prohloubení, že se utrhne jakoby ta ekonomická fáze od té politické a že se jakoby zavede něco, na co ani ti občané, ani ta politická elita není připravena. Jakmile to jednou máte, tak se to prostě vynucuje nějaký další běh událostí. A ta otázka daňová je opravdu strašně citlivá, protože prostě, já říkám, prostě v daních by se měly teoreticky teda odrážet preference občanů. Jo. Ne, konec konců, to byl myslím Schumpeter, to prostě říkal, že když se dívá na fiskální dějiny, tak tam prostě na jiné dějiny té země, jo, komu se přeje, komu na koho se uvalí, komu se dá. No tam to prostě je v té daňové struktuře. A teď otázka je prostě eurozóna natolik homogenním prostorem, který by to umožňoval. Jako nastalo by se asi nějaký německý systém daní nebo německo-francouzský, jo, ale to zase má to obrovský demokratický deficit, protože prostě lidé by měli říkat, podle mého názoru, prostě toto jsou moje očekávání od státu a já si myslím, že by stát měl plnit tyhle funkce, být si jenom toho, že musím taky nějak financovat a říct si jak, že? Třeba v té Skandinávii, tam prostě je v tom poměrný konsenzus, když třeba vládne pravice, tak víceméně ten systém se zas tak moc nemění, protože tam jsou prostě silná očekávání od státu, pojetí, že by stát měl zajišťovat řadu funkcí a taky to ale musím zaplatit, že tam je samozřejmě velmi silná progrese, a tím pádem majetkové daně a tak dále, jo? A v tu chvíli, jako, jak se to bylo v eurozóně? Jo? To je už, to, pro řadu politiků to podle mě bude natolik ožehavé, že do toho nepůjdu, ale ten scénář toho řeckého defaultu, řízení, neřízení, je prostě podle mého názoru poměrně právě z toho, co se obávám, jak si dost pravděpodobný. Co by dělal Schweikart? Nevím, co by dělal Schweikart, to jste se musel zeptat jeho. Ale samozřejmě krize vždycky je zlom a krize je ale i příležitost. Ono to zní jako taková fráze, ale je to skutečně tak, protože jako kdy jindy měnit systém, když ne v krizi, když jak si selhává. Konec konců v systémové teorii, tam prostě přímo máme i v té teorii chaosu, že se nám objevuje bifurkační bod na poměrně krátký okamžik, jo, a teď prostě se nám rozevírá ta paleta těch možností. A je strašně důležitý být u toho a teď to prostě dát tou správnou větví, že potom už to zpátky nevrátíte zase. Jo, a myslím, že v tomto zlomovém období jsme zrovna teď. To znamená, že jako, musíme jako velmi intenzivně přemýšlet, jakoby, jakým směrem to potom sunout, protože jako těch variant je více. Včetně těch autoritářských nahnědlých. Jo. To je jako taky nelze úplně vyloučit. Takže myslím si, že když změnu, a když se budu teda držet té systémové teorie, tak ona by skutečně měla přijít spíše z těch nejvyspělejších zemí, Spojených státech, Německo, Francie. Kdybyste teď chtěla dělat nějakou zásadní systémovou změnu v Řecku, možná přeháním, možná jsem paranoidní, ale je docela možné, že byste tam potom napochodovali nějaké jiné armády. Jo, jako nás za to úplně vyloučit prostě. Koneckonců se podívejte jako na některé ty arabské země, že jo? Neříkám, že jako Bahrajn by byl významná jako systémová změna, ale taky ta Saudská Arábie tam pro jistotu vlítla. A k těm dalším otázkám. Ten Barkley. Já sama souhlasím s tím, že Barkley je velice neefektivní a že de facto je nemožné ho provádět v komplexní ekonomice. Je to spíše, by to byl přechodový stav, který by vyjadřoval to, že existuje obrovská nedůvěra a samozřejmě by se během nějaké doby asi vytvořilo něco jiného, nějaké jiné peníze
ať už ve formě papíru, anebo spíš nějaké věci, která by byla obecně uznávaná, když to může být pytlík se solí, jako to v tuhle chvíli těžko můžeme říct. To, že teda Barter samozřejmě předpokládá, nebo ten návrat Barteru vlastně ukazuje, že ta ekonomická struktura se do značné míry zhroutila, my se vracíme jakoby úplně zpět. Konec konců Argentina, když se podíváte na argentinskou krizi, no tak tam právě jakoby silně byl zastoupen ten Barter. A teď načetnout ten nový systém, no to je úkol na přednášku na několik asi hodin, nebo už vůbec ne pro jednoho člověka, ale já si myslím, že s tím zhroucením finančních trhů by pravděpodobně došlo, než by se našel nějaký nový systém, a to by chvilku trvalo, pokud by to ještě nebylo doprovázeno nejpůže nějakými válečnými konflikty, tak by došlo k značné decentralizaci a je pravděpodobné, že některé státy by to ani neunesly. To znamená, že některé státy by se de facto zhroutily, respektive přestaly by plnit své funkce. Nebyly by to failed state, jako jsou třeba Haiti nebo Somálsko. A myslím si, že v tu chvíli je nesmírně důležitá základní soběstačnost potravinová a energetická, alespoň na určitým území. To je takový ten opravdu hrozný scénář, ale jako já si myslím, že je potřeba s tím alespoň trošku počítat. Ale jako asi by netrval pořád, jo? Ale než by se prostě nastavilo nějaký uspořádání na jiným základě a obnovila by se hlavně důvěra, to je taky důležitý vůbec mezi těmi aktéry, tak je tohleto možný. Co by se stalo, kdyby se zakázaly deriváty a spekulace? To je nelehká otázka. Já to vezmu trošku z jiného konce. Já bych se ptala, proč vždycky, když se hovoří o té dominanci té finanční sféry nad tou reálnou, tak se hovoří o regulacích, o zákazu určitých operací. Třeba Německo zakázalo ty jedny typy CRS, jo? Ty naked CRS, to znamená, to je typ derivátu, kdy se pojišťujete proti něčemu, na čem nemáte pojistný zájem. To je zhruba, jako byste se pojišťovali na to, že sousedovi vyhoří barák. Absolutně, ale funguje to. A existuje to. Ty to zakázali. Ten hlavní problém je, proč se vůbec ten finanční sektor takhle rozvinul od těch 70. let. No a ten základní problém je, že v té finanční sféře bylo a je stále možno dosahovat obrovských zisků. Byť se často nematerializují, jo? Jsou někdy virtuální, ale pořád tam jsou. Ještě v té reální ekonomice ne. V těch vyspělých zemích. A proč? Že ta ekonomika je nasycená. Jo. Jsme u té kontraktivní vlny a nešoupe se jakoby dál. Jo. To znamená, ta zbytnělost toho finančního sektoru je jeden z těch parazitických jevů té současnosti. Jo. A ve chvíli, kdy bychom měli přejít do nějakého jiného systému, doufujeme, že lepšího, nepůjde o regres, ale tom, že ano, tak v tu chvíli ten finanční systém s tou svou jakoby vyšší mírou zisku přestává vůbec jakoby důležitý. Jo. Vracíme se jakoby zároveň k něčemu k té reální ekonomice, ale na jiný podobě. To znamená, podle mého názoru, pokud se chceme pohybovat kupředu k něčemu lepšímu, tak to, co říkáte vy, k tomu úplně musí dojít a budou se úplně redefinovat peníze, co to jsou a jaký funkce budou plnit a je docela možný, že to je obrovský téma, to bych si musela sama hodně promýšlet, ale že peníze se vrátí k té funkci prostředku směny a zúčtovací jednotky, ale nebudou hrát tohle uchovatele bohatství. Dlouhodobý horizont, jo? Budou to už krátkodobě, aby se točili, pokud vůbec nějaký peníze budou, což říkám, ale že budou peníze, nejsou sami o sobě špatný vynález, ale jaká bude jejich forma, to je těžko říct. Jo? Ale říkám, pokud teda uvažujete o nějaký základní systémový změny, tak tam ten finanční sektor v té podobě, jaký je dneska, být nemůže, protože je symptomem právě toho zásadního selhání, ke kterému se dostáváme od těch 70. let. Možná je takto dialogom trochu, nebo já jsem se proto spýtal, že moji kolegovia, mladí analytici, ako keď to poviem, tak ako povedal, ale ty to nechápeš, veď tie deriváty hrajú nejakú nezastupiteľnú úlohu, alebo tak nie, že? Nevytváří nic nového, nevytváří žiadne hodnoty. Přesouvají se prostě umělé prostředky sem tam, to se říká odborní finanční inovace. Je to právě ukázka toho, tý zbytnělosti, že ta reálná ekonomika prostě přestala ve vyspělých zemích vykazovat ty míry zisku, že je potřeba je uměle vytvářet někde jinde. Jo? Ale jakoby, že by to byl jako nějaký šok, to většinou říkají lidi, kteří jsou jaksi přímo v tom finančním sektoru a jsou na něm životně závislí, tak ty většinou varují, že ježišmarja, to bylo hrozný, kde se to stalo. Naopak, to bylo krásné vyčištění a vraceli bychom se do něčeho, protože posunovali bychom se do něčeho lepšího a zároveň vraceli k určitým základům té ekonomiky. Ano. Mně
pri prvom stretnutí, čo sme mali v ekonomickej univerzite, tak mi stále chodí porozumieť jedna taká základná vec, že myslím si, že my teraz v podstate z tej hysterii riešime krízu systému, ktorý jednoducho páda. A nie je riešiteľným na tej úrovni, na ktorej sa to začína prejavovať. To znamená, že sa to prejaví v prvorade na tých finančných systémov, už hovoríme o širších ekonomických. A pritáda mi preto na názov jednej knižky takého kresťanského filozofa Guardini, ktorý písal, že koniec novoby. Ja si myslím, že toto, čo sa tu deje, nie je kríza len ekonomická, nie je kríza len finančného systému, to je hlboká kríza celej civilizačnej paradigmy, ktorú tu žijeme od renesancie. To znamená, že v istom slova zmysle to, že to vybuchlo práve v tom finančnom systéme, tak to je preto, lebo ak si všimnete, že kde začínal novovek, spomeňme Leonarda da Vinciho, ktorý robil tie stroje, potom sa to premietlo, tá paradigma stroja sa premietla do Anglicka, kde začínali továrne a manufaktúry. A dneska, všimnite si, koľkokrát sme použili slovo mechanizmus. A ja si myslím, že práve tá paradigma mechanizmu, na ktorom je postavený tento svet, jednoducho páda. Lebo nejako sa nám vytratil človek a ukazuje sa, že ten človek, keď to poviem teraz tak veľmi primitívne, je oveľa mnohoznačnejší systém ako ktorýkoľvek mechanizmus. Aj tie mechanizmy, ktoré sú postavené na vysokých elektronických technológiách. A my vlastne túto paradigmu mechanizmu teraz premietame do systému spoločnosti, premietame do ekonomiky a najparadoxnejšie sa nám prejavuje v finančnom systéme, ktorý úplne už stráca akýkoľvek väzbu na nejaké hodnotové procesy ľudské. To znamená, že tým len chcem povedať to, že myslím, že to povedal Wiener, keď zakladal kybernetiku, že ak nevyriešite základné otázky, tak sa budete na tie základné otázky stále narážať. A ja už aj z toho stretnutia, čo sme mali v ekonomickej univerzite, mám stále pocit, že problém je v tom, že my si nepovieme jednoducho, že tá paradigma, na ktorom je postavený celý novovek, a ktorý sa povedzme modifikoval v socializme takými tými včera išiel na ČT1 alebo ČT2, teraz vysielali stále žurnál. A teraz tam bol taký jeden žurnál, bol to samozrejme prezentované ako ironicky, kde sa stretli bezpočetní osvetoví pracovníci, ktorí robili na družstvách, sa stretli na nejakej takej konferencii a teraz si vymieňali názory, ako tam tie osvetové domy, etc. Veď si zoberte, že naše decká, alebo teda vnúci v mojom prípade, aký majú výber profesí? To sú všetko profesie, ktoré môžu robiť, povedzme, okolo elektroniky, alebo môžu v supermarketoch robiť. Čiže fakticky, oproti tomu naivnému socializmu, keď to tak poviem, tak sa nezrovnateľne zredukovalo spektrum profesí. Lebo vypadli úplne profesie venujúce sa ľuďom. No a keď teraz my hovoríme o tom, že teda už sme v vode ten v podstate zaostalý ľud, tak ja si len spomeniem na to, keď som bol vedátka a bol som tam v prostredí, ktoré mi tento zaostalý ľud ponúkol, ktoré pôsobil nesmierne inšpiratívne na všetko, čo som v tej chvíli, nad čím som v tej chvíli bádal. To znamená, že hodnota, ktorú mi dal ten zaostalý duch, vysoko prevyšuje hodnotu, ktorú teraz sledujeme 20 rokov, že ma televízny program degraduje natoľko ako človeka, že už nemôže tú televíziu zapnúť.
A to je všetko v podstate výsledok tejto paradigmy z novovekej, ktorá krachuje. To znamená, že keby som to teraz chcel povedať ako zásadne, keď chceme vôbec postaviť nejakú alternatívu, tak musíme začať od tých základných otázk. A to je, na čom tu existujeme a čo sa musí tu zásadne zmeniť, aby sme to vôbec prežili bez nejakej kataklizmy. Lebo tu sú podľa mňa dve zásadné alternatívy. Buď celosvetová kataklizma, ktorá skončí skutočne skoro, môže skončiť skutočne skoro biblických rozmerov, alebo sa začne tak, ako takedy začali Angličania so systémom manufaktúr a z toho sa potom odvinul istý ekonomický systém, z toho sa odvinul aj finančný systém, ktorý bol vhodný pre tú sieť fabrík. Tak teraz sme stojíme pred takou úlohou postaviť úplne nový, ktorý zodpovedá dynamike súčasnej, aj, lebo tak by som to povedal, že tento systém bol schopný dotiahnuť ten vývoj do tej úrovne, že vytvárame neuveriteľnú inováciu v oblasti elektroniky. Neuveriteľnú. Ale pritom ľudský sa totálne degraduje. Stačí jeden invenčný na to, aby potiahol povedzme elektronickú inováciu a ostatní sú zdegradovaní na úplne primitívnej úrovni. To znamená, že to je veľmi už systém, ktorý toho človeka veľmi napriek veľkej technologickej vyspelosti nesmierne degraduje. Ďakujem veľmi pekne, ja som porozumel. Tu bola otázočka ešte. Áno, jasne. No ja mám aj takú aj otázku, aj neotázku. Totiž toto všetko ma presvedčilo o tom, že fyzikálne zákony fyzici do určitej miery ovládali, vynašli reaktor, vedia ho ovládať, vedia jeho nebezpečia. Ekonomovia vymysleli reaktor, ktorý nevedia zastaviť. A ja to dokumentujem takto. Známa je teória veľkého chaosu. Teórie veľkého chaosu počasí ešte nevieme ovládať, to je ten obrovský chaos. Ale teoreticky sa môže ovládať. Vymysleli trhovú ekonomiku, všetko vyrieši nám trh. To sú bludy z hľadiska najmodernejších teórií a takisto fyzici ovládajú, čo je to teória rezonančná. Ja vám vlnením rozbijem akúkoľvek pevnostnú mriežku. Tu bola vymyslená vlny tsunami, ktoré si môžu zmiesť, čo chcú a bol vymyslený taký nástroj. Tu si treba uvedomiť, že treba vymysleť obranný systém proti tomu, to nemôže fungovať tak, jak to doteraz fungovalo. Ďakujem. Ja sa chcem opýtať, že ste už aj častočne odpovedali na to, že ten bankový sektor vykazuje najväčší zisk, ale viete, keď logicky rozmýšľame, Nemecko má prebytky, a mohutne to investuje do južnej Európy. A to tí bankári, ktorí sú najlepšie platení, mali by byť najmúdrejší, to oni nejak nevidia, že tie peniaze nedostanú naspäť. Keď zoberiete, aby ste povedali, že Čína má miliardové dolárové prebytky, kúpuje americké dlhopisy. A tiež hovoríte, že je to chybný krok a leží to ďalej. Rusko má tiež obrovské prebytky, tej ropy, takisto to investuje do tých dlhopisov. Všetci sa nejak ženú za rastom HDP, ale keď to spätne pozeráme, je dosť predpokladateľné, že tieto akože veľké výnosy v skutočnosti nie sú výnosy. A napriek tomu to beží. Či nie sú voči tomu nejaké tiež obranné mechanizmy, veď ako vy, ekonomickí odborníci, to vidíte, že to nemá nejakú perspektívu. A napriek tomu aj, dajme tomu u nás dneska s tým eurovalom, stále ako tak dominujú také naivné, také dogmatické riešenia a stále ten taký pragmatický, seriózny, ekonomický, aby som mal nejak vedecký hlas, ako keby chýba a stále je niekde ďaleko. Skôr sa hovorí o nejakých revolúciách, ale ten normálny ekonomický nevie počet. Prečo? No, tak. Já vezmu po pořadě ta současná krize. Já souhlasím, já si nemyslím, že to je jenom krize ekonomická, se věnuju tím ekonomickým aspektům, protože jsem ekonom, ale
ta krize má samozřejmě své silné dimenze sociální, co tady etickou a duchovní. Já když tím hovořím, tak říkám, že to je krize západu především. I podle čísel konec konců, ať je to mezinárodní obchod nebo hrubý domácí produkt. A že to současné období je takový ten pád říše římské, kterém se ocitá, znamená ústup té západní civilizace a nástup nějaké jiné civilizace, otázka jak je, jestli to bude čínská, nebo to bude třeba Jižní Amerika. On ten první znak už je ten demografický úpadek. Jo? Říká se prostě, že úpadek civilizace se v první řadě odrazí v demografii a později teda i v těch dalších aspektech, jako je ekonomie, ale i samozřejmě, vy jste hovořil vlastně o té etické dimenzi toho, že ta současná ekonomika tady není pro lidi, ale spíš lidi pro ekonomiku. Jo? A ještě se nám říká, že to je ten nejlepší z možných světů, nebo co se nám říká. K tomu paradigmatu, já si myslím, že ono dochází, nebo už trošku došlo, i k té paradigmatické změně, a sice od takového toho newtonovského vidění, že každý šroubek a lineární vztahy a vracíme se zpátky v čase k tomu prigožinovskému, chcete-li, to znamená k tomu té teorii chaosu, která je teda moje oblíbená, se přiznám, a ta je rozhodně podle mého názoru na to zkoumání obtížnější samozřejmě, protože ta lineárita je vždycky jednodušší než nelineární dynamické vztahy, ale pro tu analýzu té současné doby je mnohem důležitější. To znamená, já považuji za dost tristní, že u nás jakoby to vysoké školství na to vůbec nějak nereagovalo. A pořád se prostě učí jo, v tom starém newtonovském a extrapolujeme současný vývoj a tyhle ty věci a ten Prigožin tak nějak jakoby je opomíjen, ale tím nemyslím celosvětově, myslím, že ve Spojených státech tak třeba v Rusku je to hodně známé a používané. No a ten vývoj technologie prostě předběhnul vývoj člověka, no, ale jako za to se tak nějak trošku můžeme i my sami, že jsme prostě nechali tu technologii se rozvíjet a už se vůbec neptáme, jako proč to děláme, co s tím vlastně uděláme, čemu to vlastně chceme. Jo? No ten systém je prostě pragmatický na těžení zisku, že jo? A nepříklad tyhle ty otázky ho nezajímají, jako proč a co, že jo? Můžu z toho něco vytřískat? Můžu, no, tak to udělám. No a to se vám vždycky se vám tyhle ty věci vrátí, no a teď se nám to prostě vrací všechno akumulováno za mnoho a mnoho let. A ten systém podle mého názoru to je nový, když se o něm bavíme, aby třeba velmi vágně, prostě těžko by mohl být považován za progres, když prostě nebude postaven na humánních základech, tak to je téma, to je stará halušky samozřejmě, a vůbec na určitém duchovnějším postoji. Já bych vzpomněla třeba tu slavnou Keynesovou esej, kdy on vlastně jakoby se ptá, jak bude pro Bůh vypadat ekonomika, když lidi budou konečně jakoby duchovnější, jo? Když nebudou chtít hromadit a syslit, jo? A když prostě to, co dneska považujeme za cnost, chamtivost, že tyhle ty vlastnosti, které jsou tak užiteční v tom kapitalismu, budou konečně považovány za to, co doopravdy jsou, prostě za, jak to říkal, patologické úchylky nebo tak nějak, jo. Říkám, bojím se takový změny, jo. Takže prostě jsou tady vizionáři, kteří tyhle ty otázky už si kladli před mnoha lety a teď prostě podle mého názoru jsme v tom zlomu, kdy máme tu šanci to vzít tím správným směrem. K této otázce, já jsem si to nestačila úplně poznamenat, ale jenom k té ekonomice, víte, já teda budu tady trošku bránit té ekonomii. My nejsme všichni stejní, víte co. Ten problém je, že vždycky, když slyším kritiku a vy ekonomové, tak říkám, neházejte nás všechny do jednoho pytle. Ten problém je v tom, že těch posledních 30 let zhruba dominovala neoliberální ekonomie a tvářila se tak, že to je jediná ekonomie na světě a že žádná jiná neexistuje. My to máme na vše pořád, tam jsou prostě lidé, učili teda marxismus, leninismus, ale dneska mají zase tu pravou víru teda, jo. A ty vám prostě řeknou, že když nezdílíte jejich neoliberální názory, takže máte jako být jiný, že prostě máte jiný mozku. Pro ně vůbec nejste ekonom. Jo? Pro tyhle ty lidi já ekonom vůbec nejsem, protože mě zase tak nevadí, teda musím říct. Jo? Ale to je přesně to, oni prostě nastavili ten diskurs tímhle tím způsobem, že prostě ekonomie je rovná se neoliberalismus. Jo? A my teď on jakoby nás pár, co prostě tohle nezdílíme, proti tomuhle bojujeme, že ekonomie je krásná věda, je v ní spousta chytrých lidí, kteří prostě věděli o té krizi, ale do těch médií se prostě nedostali ty informace, které oni říkali. Jo? Takže tady bych to úplně neslučovala, ono jeden z těch velkých úkolů je prostě tu ekonomii očistit a říct ano, je to věda,
jako každá, jako i ekonomie prostě má v sobě hodnotový soubor, ne, že ne. Žádná neutralita, grafy a počítání, vždycky zatím je nějaká představa o tom, co je dobrý a co je špatný, a to je potřeba na hodně prostě říct. Jo? A netvářit se jako technokraticky a tady si nakreslit, jako asi to spočtu. Jo? To je právě rádi ty neoliberálové a potom vydávají. A takhle to je jediná možná cesta a jiná není. A těm bankéřům. No já bych je moc nenaceňovala, jako představa, že bankéři jsou nějak úžasní ekonomové, to jako většinou není vůbec pravda, jo. Oni prostě vidí výnosy a srovnávají a ty reálné ekonomice nerozumí, to vidíte třeba na těch komoditních indexech, jo. Oni neví, jestli ta poptávka po ropě je reálná, co jsou fundamenty, mě to jedno. Oni prostě vidí výnos a jdou s tím. Ne náhodou se od té asijské krize znovu objevil ten pojem herd behavior, chování stáda, jo. Tam opravdu stačí, když jeden aktér, ten hlavní vůvol, prostě dá signál a ty ostatní jdou slepě za ním. Těch příkladů máme desítky. Asijská krize to ukázala krásně, kdy v tom Thajsku ti spekulanti spekulovali de facto proti sobě. Dělali to, no, herd behavior, jak když vyšijem. A ta Čína, no ten čínský problém samozřejmě spočívá mimo jiné v tom, že ono jako je těžký, když máte takovýhle přebytky ve stovkách miliard, jak s nima smysluplně naložit, jo. Ono se říká, blaze tomu, kdo nic nemá, nestará se, kam to schová, a ono to opravdu nelehký, jo, ta ekonomika ve chvíli, kdy zažívá takovýhle obrovský příliv, tak devis teda v tom případě, tak není snadný, co se s tím počítá, oni prostě ty Číňané brali ten dolar jako ten safe haven, ten bezpečný přístav. Prostě to přehnali, prostě dali tu míru, která ohrožuje, už i je samotný. A obranné mechanismy proti tomu, jako, teď nevím, jestli jste mysleli jako proti těm finančním obranným mechanismům, nebo... Jsem to asi úplně... Něco pozičovat stále tam, kde už ta... Logicky je, že to nemůže dojít náspět a běží to stále... On vám to řekl pan Moce Hoš, oni nečekají, že dostanou zpátky tu jistinu. Jim stačí ty úroky. A ty úroky z úroků. Že oni vědí, co robí, ale jako nebo. Samozřejmě. No, to jsou hloupí, zase nejsou. Ale to oni si spočítají. To jako tohle si zase jako spočítají. Vezmím, oni nerozumí reálně ekonomice, jo, těm procesům, to je nezajímá, ale tohle si zase spočtou dobře. Jo, to je jako představa, že by si mysleli někdy, že dostanu zpátky tu jistinu. To je vítáček. No, dámy a páni, poslední traja, takže je to pán Skrazda, tuto vy jste sa hlásil prvý, vy a pán doktor Pekník, a potom už to budeme uzatvárať, dobre? Ja mám otázku, ktorá prekračuje Grécko. A týka sa faktora, týka sa v úzkom zmysle financií Európy. V týchto dňoch sa očakáva, že teda hlavne Francúzsko a Nemecko sa dohodnú na nejakej tej v tom nafuknutom balóne toho Európskeho stabilizačného fondu finančného. A padla aj nejaká suma, ktorá následne bola dementovaná. Tá suma zniela okolo medzi 1 až 2 triliónmi. Skrátka, je to suma, ktorá, nakoľko sa chápe, Grécko sa do tých mieží odpísalo, čo ja som idem finančnej správy, a jednoducho snaha je vytvoriť okolo neho múr, aby to neprešlo do Talianska, do Španielska, pretože momentálne finančné rezervy Európy, podľa mojich vedomostí, by nestačili ani na talianský dlh, keby prišlo k defaultu. Hej? A teraz vlastne je otázne, ako na to reagujú tie finančné krízy, pretože podľa mňa ani masa financí samotnej nemeckej ekonomiky, ktorá by vlastne mala zachrániť Európu, je nedostatočná z hľadiska tej záchrany. Čiže vlastne sa ani nedá očakávať, že by vlastne teraz 23. čo je teda pre finančné trhy istý medzník, kedy by malo dojsť k nejakému riešeniu, na základe ktorého sa vás pohne ďalšia. Lebo momentálne sa skutočne už vo finančnej oblasti nediskutuje ohľadne nejakých správ alebo prepočtov, ale diskutuje sa o... Mám ešte sa tomu hovorí headline, hej, správ. Proste najprv sa vyhlasol, že bude... Nech sa páči. Ja to veľmi zjednoduším. Pani docentka, či skutočne veríte a za akých podmienok, ľudovo povedané, môže byť euroval úspešný? Ďakujem. Ďakujem. Tá posledná otázka, pán Darma.
sa vrátim do reality v Strednej Európe a v Českej republike. Pokiaľ tá otázka tu už padla, sa ospravedlňujem, lebo prišiel som bohužiaľ na záver. Pani docentka Švihlíková, v Prahe sa chystá demonstrácia, spoločná akcia účasť iniciatív a odboru Zbavme se tejto vlády na sobotu 22. oktobra. Môžem by si nám prosím vás vysvetliť, nakoľko tu hrajú rolu ekonomické aspekty alebo aspekty ideologické. Ďakujem. Zběžně, co se bude dít? No, to je otázka. Já nejsem schopná vám to říct, tady jsou opravdu dva ty základní směry. Jedním je to opakované zdůrazňování, ve smyslu nenecháme eurozónu padnout a samozřejmě tam nejde vůbec o Řecko nikdy, to jsem asi zapomněla říct. Tam je skutečně primárně o to, aby německé a francouzské banky nedostaly jaksi přímý úder. A aby se ta nákaza nebo ten řecký problém jaksi nerozlil v té eurozóně. Taky jsem zaznamenala ty výkovy, to už je prostě čirá psychologie. Já si myslím, že trošku pravděpodobnější je, že se na nějakém uspořádání dohodnou, ale zase to bude mít podle mě spíše ne ten systémový charakter, čímž odpovídám na tu otázku druhou, to znamená, bude to zase spíš nějaký ten fond, navýšený, garance a tak dále a bude tam asi zdůrazňovaná ta soška té represe, to znamená to hlídání těch států, vlastně schvalování jejich rozpočtu, ty věci, které už dneska buď jsou v běhu, nebo se o nich hovoří, jo? Což podle mě to systémové řešení není, už jsem o tom tady mluvila, a tím pádem to podle mě dlouhodobě fungovat nebude. Je to zase taková ta západní strategie, která nás provází ty poslední desetiletí. Místo, abychom řešili problém, tak prostě to už obcházíme a kupujeme si ten čas. Jo. Totéž třeba u nás to Šluknovsko, možná víte, sociálně velice nepokojná oblast. A místo, abychom řešili prostě problém, což jsou lichváři a což je otázka prostě zaměstnanosti, tak tam posíláme těžkooděnce a vrtulníky, což stojí desetkrát tolik, jo, ale řešíme situaci. A takhle je to skoro ze všem tyhle takzvané řešení. A k té demonstraci 22.10. něco vím, já bych tam taky teda měla mluvit, pokud to jde, právě za AZ a za Spojené státy práce a solidarity, to je taková široká platforma, kterou máme s některýma politickýma stranama, občanské iniciativy, odbory a tak dále. Ta pasivita české společnosti se trošičku nahorává, ale pořád to jakoby není tak silný, jak by mělo. Z důvodu prostě ty české národní povahy, Češi nejsou prostě už hodně let příliš odvážní, abych tak řekla. Jo, a prostě oni čekají, jako až to bude tak moutný, že se to taky přidají. A já jako jezdím hodně na takové ty besedy, jako tady po Čechách, a tam jako ty lidi, to se tak tam a vzjišťují ty nálady v té společnosti. A ta mentalita, jestli to je na Slovensku stejně, je taková, že jako vyberte vůdce, ten se za nás pobije, možná ho zavřou nebo zastřelí, a až to bude jasný, tak my se pak přidáme. Jo? A takhle jako to fakt dělat nejde. Takže my máme i jako AZ takový slogan, který říká, my jsme ti, na které jsme čekali. Jo? A já vždycky jenom říkám, hejte, nikdo to za nás neudělá. Jo, prostě to je na nás, to bude kolektivní jaksi dílo. Představa jako, že si tam prostě zvolím nějakou figuru a ta se jako proboxuje, to prostě takhle fungovat nebude. A ta pasivita je mimo jiné teda dána touhletou, řekněme, dlouhodobou charakteristikou národa, minimálně od té Bílé hory. A taky tím, že spousta lidí to neví, co ty reformy přinesou. Ta informovanost je děsivá, já jsem dokončetla ty čísla CVVM, tam je asi mezi 2/3 a 3/4 jako vůbec neví, co ty reformy přinesou, že to budou koukat. A samozřejmě spousta lidí jakoby reaguje, je to fascinující, jo, takhle to sledovat, i třeba u mých kamarádek nebo známých, tak reakce, to mi neříkej, já to nechci slyšet. Psychologická obrana, jo, strach samozřejmě. A nebo, ježiš, toho oni přece nám neudělali tohle. Jo, jak ty lidi prostě, jo, ta psychologická, nepřipouštět si to, jako představa, že to jako tímhletím způsobem zmizí. A na té levicové scéně nebo na té občanské iniciativě, my tam vlastně řešíme jeden kardinální problém, ten hněv v té společnosti ale narůstá, jo, to bezesporu. Obrovský roste hněv, já jsem nikdy neslyšela v tramvaji tolik lidí nadávat prostě, jo, a fakt prostě vůči té vládě a to. Opravdu, jako už si ne, ale na tu demonstraci třeba nepůjdu, jo, ale se nadávají si v té tramvaji. Ale jako cítíte toto napětí prostě i v té Praze.
Praze, pravě, co prostě cítíte. Ale teď bude hrozně důležitý, kdo tenhle hněv takzvaně kanalizuje, kdo ho prostě uchopí, jo. A nevím přesně, jak je to oddajeno Slovensku, ale nám se tyhle ty nadměrné skupinky, jako jo, ty už se na to kapou. My je tam opravdu máme, včetně hradního pána na rovinu, a tak celou politickou stranu s tím kalkulem, on není hloupej, on myslí minimálně 6 tahů dopředu ten člověk, jo. A ty prostě už to kanalizují to, dobrý katolík, dobrý národovec, dobrý občan, jo, a prostě už tímhle tím jakoby směrem proti úzce definované skupině, která za všechno může, jo, teď jsou to Romové, potom přijdou další, to je úplně jedno, jo. Že to, tohle jako ještě bude velký zápas o to veřejné mínění, že ten vztek tam je, ten potenciál na protest taky, navzdory, řekněme, všem těm českým vlastnostem a tak dále, ale teď bude opravdu důležitý, kdo to popadne, jo. A já s toho mám trošku obavu, že to hnednutý, pardon, pozorujeme různě, že jo, ve Spojených státech, Tea Party a tak. A bude hrozně důležitý, jakým způsobem se s tímhle tím popereme, protože když to jenom děláme my, tak opravdu to za nás udělá ten Bartora s tím Lochem. A oni už jsou ten předboj, oni už boxovávají ty lidi prostě, jo. Takže to jsou takový ty rizika, kterým teď čelíme, určitě o tom budeme mluvit právě na té demonstraci. V sobotu ty odhady jsou okolo 6000 lidí, což prostě není nijak zvlášť moc. Říkám, jakoby, já si nedělám iluze, že jakoby u nás v Čechách, že to přijde jakože nějak izolovaně samo. Někdy si říkám, že bylo lepší do toho Německa, tam to prostě tak nějak rozbouřit a pak se to přesune k nám a vždycky těm. Nezaměstnaně, já myslím, že to by to bylo závěrečné slovo. Uvidíme se na budoucí 9. 9. Čiže akademická společnost.